Ani letos se nezapomněli členové Roza klubu Kralupy podělit s ostatními o nádheru z pestrobarevné vonavé přehlídky růží a jiných květin. Letošní podtitul výstavy zněl Dřevo a růže a návštěvníci výstavy se mohli přesvědčit, že i toto netradiční spojení dokázali aranžérky uplatnit v překrásných vazbách. Kromě prací členek Rosa klubu Kralupy byly na výstavě k vidění i květinové vazby sdílen studentů střední zahradnické školy Rakovník. Byla to právě již zmíněná aranžmá růží se dřevem. Aranžovaná dílka měla příznačné názvy, jako například zrození, dětství, štěstí, životní rovnováha a podobně. Na výstavě nechyběla ani letos soutěž o nejkrásnější růži roku. Ze 100 soutěžních růží vybírali návštěvníci ty nejkrásnější a nejvonavější, jejichž pěstitelé pak získali odměny. Tradiční výstava růží se konala opět na zámku Veltrusy, ale ne v Rudolfově sále, na nějž jsme byli zvyklí z předchozích ročníků výstavy, ale v prostoru oranžérie. Co bylo důvodem této změny místa konání výstavy? Rudolfův sál, kde se výstavy dělaly předtím, je velmi malý, rychle se tam vzduch vydýchá a my jsme prodloužili výstavu růží z tradičních 2 dnů na 3 a tak dlouho by tam květiny nevydržely v tom malém prostoru. Takže jsme využili největší prostor, který máme k dispozici, to je tato oranžerie a vypadá to, že to květinám opravdu svědčí, což je jeden důvod a druhý důvod, aranžerky se mohly více rozmáchnout a mohli využít toho, že ten prostor je daleko větší. A to nejenom co se týká plošně, ale je samozřejmě daleko větší i do výšky, takže jsme využívali i tu možnost zavěsit ta květinová aranžma na strop, což jinde nemáme. Jaký máte záměr s objektem oranžerie? Počítá se s její rekonstrukcí? Chceme objekt opravit, aby opět začal sloužit jako oranžerie, to znamená v zimním období by tady měly být uskladněné rozměrné velké rostliny. V historii to byly ty oranže, to znamená pomerančovníky, citronovníky, i na to by časem mělo dojít a v létě se bude oranžerie využívat takhle pro kulturní akce, možná tady bude drobné občerstvení, koncerty se tu mohou pořádat, svatby a podobně. Po shlédnutí výstavy se mohli návštěvníci ještě na louce před bývalou oranžérií Veltruského zámku potěšit nákupem nějaké pěkné trvalky či pokojové rostliny, pořídit si nový hrnek na kávu nebo čaj a také se občerstvit studenými nápoji a něčím dobrým k snědku. Výstava proběhla během posledního červnového víkendu. Kdo jí zmeškal, musí si počkat do příštího jara na její další ročník.